Janičko, vy jste zákazničkou Oscara. Prozraďte mi, aký je Oscar jako kaderník? Oscar, no jaký je kaderník, to je vidět na nás, na všech. Myslím si, že si vždycky stojí za svým a když člověk chce nějaký experimenty, tak to moc nedoporučuje. Ale já bych chtěla říct, že já jsem asi nejdelší Oscarova zákaznice, protože já ho opravdu znám ještě kdysi dávno, když dělal v hotelu Intercontinental a úplně začínal, takže já s ním prožívám všechny jeho postupy a mám z něj radost a mám radost z jeho úspěchu. Jako jsi spokojená s jeho službami? Jsem, protože si myslím, že to, co myslíte teď tady, který služby vznikají, budou úžasný, že já mám ráda přijít, jít na masáž, pak si nechat udělat hlavu, nechat si udělat nechty, nechat si udělat pedikuru a všechno na jednom místě, což je úžasný, že nemusíte přebíhat, tak si myslím, že to je dobrý nápad a věřím tomu, že to bude fungovat. No a jinak prostě, když chci mít dobrý pocit a vypadat dobře, tak prostě musím jít k Oscarovi. Hovorí se, že korunou krásy každé ženy jsou právě vlasy. Co si myslíte, co platí v opačném případě? Co je korunou krásy muža? No tak já myslím jeho šarm, jeho osobnost a jeho smysl pro humor. To si myslím, že jste krásně povedala. Hovorí se, že když žena změní farbu vlasov a změní účest, tak změní partnera. Je to i váš případ? No tak já jsem měnila partnery za svůj život několikrát, ale vždycky jsem měla stejnou barvu vlasů. Možná, že jsem je měla někdy delší, někdy kratší, ale barvu jsem nikdy neměnila. Se týká experimentování různých účesů? Experimentovala jsem, pochopitelně, že jsem jeden čas měla komplex, že mám rovné vlasy, tak jsem chtěla kudrnaté. Pak když jsem měla kudrnaté, zjistila jsem, že to není ono. Pak jsem chtěla mít dlouhé vlasy, ale pak jsem zůstala u takové té klasiky. Prostě to, co myslím si ke každému věku ženy jde. Takže každá bychom měli mít takovou dílku vlasu, která se k našemu věku hodí. Prezidente, mi stalo se vám někdy při natáčení seriálu Ošklivka Katka, že vám vizážistka, alebo teda kaderníčka, vytvorila na hlavě účest, který se vám vůbec nepáčil? Tak já mám naštěstí vizážistku, s kterou se vždycky domluvíme a máme podobnou představu, takže zatím se mi to vždycky líbilo. Super, já vám velmi pěkně děkuji, pěkný večer. Děkuju a vám taky pěkný večer.